Dobrý lidi, zdraví vás u dalšího z Minecraftu, tady to už je 19. díl, což znamená ještě jeden díl, máme save, jak už psal jeden divák před minulé video, jestli budu dávat save, tak dávám vždycky po 10 dílech, což znamená, že vlastně už zítra bude další save, tak. Další věc je, že jsem byl na XP farmě a nejdřív jsem si oenchantoval. Myslím, že tohle brnění. A klidně vám to ukážu. A potom jsem tam byl znova a tady to takhle. Mám teď 30 levelů a jedna věc je, že vždycky musím mít hard a potom mě začíná zabíjet, tak si dám radši easy, aby mě to úplně nezabilo. No, tady mám jeden sticky piston. Jo, to je štěstý tý. To je... ještě z toho chrámu, tyjo. Tak ten určitě využiju, protože... a nápad na jednu super farmu na obilí, takovou automatickou, hodně dobrou, asi to znáte, jestli... sledujte zahraniční let's playery, protože tam to udělá hodně lidí, jestli to udělá někdo v Čechách, nevím. Každopádně v zahraničí je to docela známý. A dám si zase peaceful, protože teď on bude dělat něco jiného, než jakoby bojovat s příšerama. Tady to jsem zatím uklidím, ale příštím dílem s tom budem něco dělat, určitě si to naštuduju. Tak další věc, co jsem si chtěl, bylo kalhoty, že ano? Nebo nějaký meč vlastně, já si chci rozhodně udělat meč s tím. Diamondové zásoby krátí. Už by to chtělo zase někdy branch minovat. Teď jsem hrozně dlouho branch minoval, od týdne, co mám tu farmu a stačí expit tím, že jsem v té farmě. Ale tak. Tady si dojdu enchantomu meč, protože chci meč s fire aspektem. Raz, dva, tři. Smite 4. Dobře. Takže budeme chvilku enchantovat meče, budu jich mít hodně, ale co se dá dělat. Tam někdy potom někomu prodám. Tak, teďko vám ukážu, jak jsem dodělal to osvětlení. Většinu jsem toho nechal, ale... takže tady ta torčka. Tady být nemusí. Ale mohli jsem tam dát nějakou dýni ještě to. Čeká. Tak. A jednu jsem a druhou na druhou stranu vydal. Tak a semka ještě. A hle, to je docela v pohodě. Tak, dobrý, už tady máme docela světlo. A tady jsem to také trochu udělal, aby to tady bylo trochu osvětlený. Jen tamhle nahoru jsem nales, protože mi připadá zbytečný. Tak, už bych se sakra mohl vymáčknout a říct vám, co budeme dělat tady v tom díle. Bude to... kravín! Protože už máme tam ty krávy a já jsem říkal, že v nějakém z příštích dílů to vyzdobím na kravína. Bude to tento díl. Takže mám tady nějaký takový ty kameny. Tady. A ještě si udělám další, protože to budu potřebovat možná ještě víc než tohle, i když v začátku 400 taky nechám bejt. Tak, vemu si jakýsi dřevo. Tady. A tady mohlo stačit, ne? A ještě sekeru. Kde jste, paní sekero, tady? Krumpáč a paní lopatu. Dobře, nemám jí enchantlou, což je možná škoda, ale... to nevadí, je noc, nevadí mi to, protože tady máme docela osvětleno a myslím, že vidíte úplně dobře. A v té noci to vypadá docela pěkně, jakoby celkově. Tak, ještě jsem tady nechal ty okna, ale takhle jenom jsem skočím a by se to dalo vytěžit. Takhle je s tím žebříkem, byla hrozná práce, furt tu vůbec mě neposlouchal. Proboha, to je zase dýní, tak jo, no, tak já je sklidím, když na mě také smutně koukají. Pojďte sem holky ke mně a... budu hrozně dýnit, jo, já až vyjde 1.4, tak budu si dělat jenom dýňový koláče, protože to bude, jo, budu mít tolik plný bedny koláčků. Nevím, jestli se budou stakovat nebo ne, to se ještě uvidí, tak. Ne, já jsem vás nechtěl vysadit, paní dýně. Tak, pardon, paní dýně, ještě si tady pokácím tyhle. A už mám tamto, jak jsem říkal, tu farmu, tak tu už mám hodně dobře rozhodnout, i kde to bude, bude to tam. Vedle těch vesničanů. Tak, teď jsem si zapomněl hlínu, takže se ještě pro ní rychle skočím, ale protože tady to chci zarovnat na tu stejnou vrstu jako je tohle, aby to tady nebylo tak hrozně kopcovatý. Už teď je to tady docela kopcovatý a nechci, aby to bylo ještě víc.
jsem, to byla kulturní vložka pro slovenské diváky. Kolik budu třeba tý hlíně dostaků, co? Tak. Kde pak máme hlínu? Proč jsem... To by mohlo stačit. Když taky sem potom vrátím, to se nikdy nic nestane. Tak kolik máme hodin? Máme nějakou něco okolo 3 hodiny ráno. Za chvíli bude den. Tak. Zatím tady tu cestu tady řešit nebudu, ale chci to zatím zarovnat, udělat tady nějakou budovu a potom k tomu udělám teprve cestu, takže zatím nic víc řešit nebudu. Tak. Bude to na téhle úrovni teda. Vemu si také lopatku. A bude to zhruba v takovéhle velikosti, jako je tady ta cesta, jsem se rozhodl. Takže takhle a... tak. No, počkej, teď já nebudu potřebovat skoro žádnou hlínu. Já nevím, jak ty krávy dostanu nahoru. To je otázka. Já to tady všude nejdřív obestavím takhle. Tou hlínou na tu úroveň, jakou chci. A potom teprve budu řešit, jak tam dostanu ty paní krávy. A kravátko už není kravátko, už je to paní kráva taky. A nebo pan kravák, to se ještě neví. To se pozná, až tím narvu obilí. Tak tady ta bříza tady asi bude vadit, takže ji rychle radši skopu. A možná by jsem si potom udělal ještě nějakou farmu na břízy, protože to břízový dřevo nejpadá zase tak špatně. Tak rychle to tady zadělám. A jak je tam dostanu? Možná udělám jenom nějaký schody nahoru a budu doufat, že vyjdou. Jestli nevyjdou, tak to bude smutné. A jak jim tam udělám podlahu holkám? Mohli jsem udělat tomu hliněnou, ne? Aby tam měli trávu a mohli jíst, i když to tady vlastně nepotřebujou. Ale mohlo by se jim líbila žít, haha. Mohl jsem si vzít nějaký plot, ještě když tady nějaký mám, ale mohl jsem si vzít víc plotů. Tak tady ta tráva mě hrozně štve, nevzal jsem si kyblík s vodou, tady to nemůžu polejt, sakra. Tak ještě to sem také narvu. Hlínu. Nezlob mě hlíno, paní. Tak, a i to tady tak je, čekat, nejdřív si přilez, vyberu, kam mají zalézt. Polezou semka do tohohle. Jdou tady docela na máčky, řekl bych, ale to už je jejich problém. Tak, pojď sem. Tak. Hej, ta nové natlačím, prostě na svém, já se jdu pro to obilí a natáhnu si je sem. Hej, that's idea. Idea, teda svíš takhle, vemu to tudy, aby jsem si to zkrátil. Byla velice účinná zkrátka. Tak, mám tady obilího docela dost. Zatím jakoby rozmnožovat nebudu, jenom kvůli tomu, že by se jich musel tam víc vláčet. Je rozmnožím, až udělám ten kravín. Tak, už mám nějaký saplingy. Tak, vemu si obilí a zatím se nebudu dávat... Ne, saplingy tam nepůjdete. Co tak koukáš, krávu? Tak, teď to tady... Rozděláme jako víc co nenápadně a ahoj ha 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 ha. Tak pojďte za mnou, halky, na já. Ať ho nenápadně to tady taky začnu zadělávat, jo? To mi moc nevyšlo. Pojď sem. Tady jdu úplně do kouta. Víš, tady jsem úplně ukradený. Ne, to nedělejte. Pojďte ke mně. I ty. A pojďte za mnou. Nahoru. Říkám ti, pojď nahoru a za ruch. Ne. Pojď sem. Hopsni, sakra, skoč. Já nevím, jak je obelstít. Pojď za mnou. Jo, pojď. A teď rychlá akce. Rychle zadělat. Krávo, blbá, uhni. Dobrý. A je to. Ne! Pro boha! Jak se sem dostala? Jsi tak hloupá kráva. Ale já to nebudu řešit, tady je nechám běhat. Zatím tak řešit nebudu. A jdu to tady stavět. Nemám tě rád. Zalez dovnitř. Nebudeš teďkon tady vůbec nic takovýho dělat, protože jsi mě zradila. Tak. Ne. To nemyslíš vážně?
Že ne? Tak. Žádná možnost tady útěku nebude, zalez tam. Tak, rozkopu všechny ty ploty. Ani nikam nepůjdeš, když jsi tak zlobivá kráva. Tak. Teď vůbec nevím, jestli jsem chvilku mluvil nebo ne, protože jsem se hrozně zamyslel nad tou hrou. Snad jo. Tak, a teď tady musím odkovat ty ploty a narvat to sem hlínu, takže ona stejně asi uteče, ale tak. Jedna kráva na našem chovu nebude zas tak zná, doufám. Uhneš nebo ne? Fujdi. Já jsem jí tak napleskal, se bojím, že kdyby jsem jí teď jednu plesknu, tak že by umřela, což nechci. Radši ať uteče. Tak si vylez někam nahoru, ale ty nepleť se mi tady do stavby, krávo jedna. Hloupá. Tak. Tady to musím také celý zarovnat, což je docela do zhlíny. Čekal jsem, že jsem si toho vzal moc, ale on to možná bude nakonec ještě málo, ale to se uvidí, to se uvidí. Teď jsem dám nějaký schody, ale máš na to tak 10 sekund na to, aby si vlezl nahoru. Nebo jí tam nalákám, pojď za mnou. Neumí skákat na ty hloupé schody. No a teď si tady zůstaň, tak. To jsem tě obelstil, co já ti žádný obilí nedám, ha. Jsem ale zlomyslný obelstívač. Tak a teď mám myslet, jak bude ten kravín vypadat. Já myslím, že to bude prostě normální budova, kde budou prostě všelijaký ploty a takový vokínka. Myslím, že by mohly být. Aby to vypadalo prostě jako nějaká volně dýchatelná stavba, aby když jsem tam přišel, aby jsem neumřel hnedka. Co si ještě v Minecraftu není, ale nikdy nevíme, co bude za updaty. Tak tudy se tam bude vcházet, co tady naznačím. Třeba tou hlínou, protože mi to nešlo rozkopat. Ahahahaha, ne, to ne. Tak. To tady bude střed. To je na... Promiň kráva, já tady jsou nebudu... Počkej, teď něco napadlo. Skoč za nima. Ne, já jsem se tam za ní skočí. Takže potřebuji. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A druhou stranu taky. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak. A teď chci udělat nějaký ten základní koncept. Tady to takhle bude. To je jasný. A potřebuji to, aby to bylo nějaký koskovatý. A vzadu byl výběh. Takže. Raz, dva, tři. Potřebuji 20, aby to mělo. Ne. 8, 8, 18, aby to mělo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct. 17, 18, tak. A tady bude nějaký výběh, což ještě budu muset docela odkopat do zlíny. No. Tady to bude také pokračovat. Já to potom upravím, já jenom si dělám zatím takový ten základní tvar. Ani nevím, jestli to dneska stihnem, protože jak tak koukám na mé prostopky na mobilu, tak docela často krátí, tak. Teď to vememe odsaď. A takže takhle bude vypadat ten základní tvar. A kráva zatím neutekla, což je velice zajímavé. Tak, teďkon tady musím vymyslet nějaká okna. A já myslím, že bych to mohl udělat docela z plotu, že by to bylo jako vždycky. Jo, tak v koutě už jen další věc. V koutě budou... hrozně jsem zadůckávám. Zadůckávám, to je taky dobrý slovo. Vůbec nevím, co to je. Budou také sloupy. To by totiž mohlo vypadat docela kravínovsky, že jo? Já si myslím teda aspoň, že jo. Tak... Raz, dva, tři, čtyři, pět třeba. Že by se na to hodil ještě jedno... Ne! Teďkon to dřevo je vlastně postižené, já jsem zapomněl. Vždycky se... Byl zvyklý, že se dřevo dává jenom na jednu stranu a teď mě také zmatou s těma updatama. No, to nevadí, aspoň se ten Minecraft nějak vyvíjí, tak. Tady to vykopu a raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak, tady to jsem vykopal nebo jsem nevykopal? No, ukaž se. Jsem pořádný, vykopal jsem to. Když jsem vlastně ani nemusel, no, to je jedno. A na druhé straně tady taky. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak. A teď ta kráva utekla. Že ano, tamhle je. Tak já ji zase přivolám.
A jak tak koukám, tak už máme fakt hodně... Pojď za mnou. Pojď za mnou. Tak máme fakt hodně málo času, takže já teďkon asi hodím timelapse a potom se jenom rozloučíme a bude konec dílu. Takže doufám, že se vám timelapse bude líbit a zatím se mějte. Thank you.
Tak jsem to dokončil, bude to možná jakoby trochu delší, než jsem čekal, myslím, že ta timers bude mít tak 2 minuty a podle mě bude mít teď o mnohem víc, no. To nevadí, takže takhle vypadá ten náš kravín, podle mě, mně se docela hodně líbí, nakonec úplně koukám, jak hodně se mi líbí. A chci v takovém podobnou stylu možná udělat i ty ostatní věci, protože fakt se mi to dosti líbí. Tady se mi otevře vrátka, když nebudu chtít, tak je zavřu. Mají tady takový pítka, aby prostě, když mají řízení, tak se můžu napít, jakoby to samozřejmě jenom imaginárně. Takže věc mě napadla, že bych si udělal bone meal a udělal jim tady nějakou trávu. Ale, tady by mě by to podle mě vadilo předtím. Jakoby, že budu zabíjet. Takže jim to tady asi nechám zatím holý. Nebo jim dám nějakou kytku aspoň. Ne, nechám jim to zatím holý, když tak, kdybyste chtěli, abych sem dal trávu, tak řekněte, není problém. Tak, teď si ještě rozmnožíme. Žum. A ještě vy dvě holky. Haha, jde kravátko tamhle a tady další. Měch, tak jo. Takže já doufám, že se vám tady to video líbilo. Bylo asi další, což doufám, že vám nevadí. A uvidíme se u dalšího videa. Takže jestli se vám video líbilo, budu rád, když zanecháte like nebo komentář, nebo dokonce odběr, což mě vlastně podpoří v mojí, teď jsem se bavil, jsem to nezničil, v mojí tvorbě. Tak jo, tady se mějte a ještě se musel zasadit líně a čau.